Tak schválně, Zelenský oznával 39 obětí ruského úderu, Kreml hlásí mrtvé v Belgorodu. Tak, konečně, no konečně, to není dobrý slovo, ale už to přišlo, protože tohle je něco, co se, co se očekávalo, očekávalo docela dlouhou dobu a to je nějaký masivnější útok, nějaký masivnější útok pomocí prostě různých střel a dronů. protože, protože samozřejmě jsme si mohli všimnout, že posledních, posledních x měsíců právě nepřicházelo moc pravidelných útoků. Většinou, když něco, něco bylo, tak to bylo pár desítek šahídů a následně, což jsou ty drony že jo, sebe, sebevražedný a následně prostě byl vypálený nějaký ten kalibr nebo prostě nějak, nějaká jiná střela uh, na to, aby způsobila nějakou tu další škodu. No a teďka právě přišel, přišel útok, který čítal uh, ně, něco přes nějakých 130... 130 kusů, teda nazveme to munice, protože asi z 30 z toho, nebo 36, zase nějaký takovýhle číslo, z toho, byly, z šahídy a něco přes 90 to byly právě nějaký ty, ty, střely, což byly především střely s plochou drahou letu. Takže právě přišel tenhle ten, ten velký útok. Což někteří lidé teďka berou právě takovým tím způsobem, jakože a nemluvilo se o tom, že Ruska, Ruska, Ruská, federace už nemá žádnou munici a teďka najednou tady střílejí letím ne, o čem se mluvilo, bylo, že teďka šestřej munice, aby ji použili později v nějakém velkém útoku. Zcela upřímně, to, co, to, že to přišlo takhle pozdě a to, že to je ještě stále, by se dalo říct, do nějaký míry relativně malý útok, jakože ačkoliv to byl největší útok, největší takovýhle útok od začátku té války, podle, podle všeho, tak stále by měly být na mnohem víc té munice. Jakože předpokládá se, že by mělo být té munice mnohem víc a těch zásahů by mělo přijít více. Takže jako, tohle to by nemělo být něco, co by mělo jen tak skončit a bylo by divný, kdyby to nepřišlo. Ta důležitá věc tady v tomto případě je, že jakýkoliv takovýhle útok má nějakou kapacitu a ta kapacita většinou je v rámci, v rámci toho, kolik těch střel jste v podstatě schopní připravit. Protože mnoho těch střel se odpoluje z letadel, to znamená, že potřebujete, aby zlítli ty letadla, vyhodili ty střely a následně zaletělo se zpátky. Zároveň ty střely jsou v podstatě sami o sobě, jsou to letadla. Když slyšíte teda střela s plochou drahou letu, tak je to v podstatě letadlo, který má předprogramovanou cestu, kudy má letět a následně to napálí do něčeho. To je v podstatě, co to je. Takže to letadlo letí relativně nízko a následně manévruje a tak. Takže tak, jak to, je to odpalovaný je, že máte nějaký, nějaký, veselý, veselý bombardér, na který máte připavněný hromadu těchto těch, těch letadel nebo střel s plochou drahou letu, který pak jsou vyhozený. Ale jakož je to v podstatě letadlo, tak to znamená, že to musíte natankovat jako letadlo, protože normálně to nemá prostě palivo. Takže musíte to natankovat, musíte to připnout k těm blbým letadlům, musíte prostě udělat veškeré ty věci k tomu, aby to prostě bylo, bylo možné odpálit. Takže z tohoto z tohletoho důvodu vy nemůžete udělat ten útok extrémně mocný, protože potřebujete i ty jiné věci, jednak musíte to natankovat a další věci musíte to pořádně připravit a musíte to vyslat prostě těma letadlama. Takže se počítá s tím, že to trvá zhruba asi nějaký týden, než to předpřipravíte na ten další útok. Nebo aspoň to se zdá uh, z těch útoků, který byly především proti, proti uh, infra, jako elektrické infrastruktuře minulý, minulý, rok. Z toho důvodu mimochodem, já jsem se právě jenom v rámci takové přípravy opak, opak, jakože si zopáknu, tak jsem se koukal právě na video od tady uh, od Peruna, což doporučuji celkově, ohledně právě toho, jak moc úspěšný jsou útoky na infrastrukturu a co je potřeba dělat a tak dále. A tady mě je to, no, jako mě to docela jako právě osvěžilo jednak ty útoky, které byly minulý rok, kdy bylo přesně Kdy to bylo mnohem masivnější, a zase masivnější, nemyslím, tenhle ten útok byl ten největší, ale mnohem četnější. Ty útoky byly většinou nějaká stovka, stovka nějakých střel a stovka nějakých střel, a tady tohle to probíhalo v podstatě každých 10 dní, každých 14 dní potom. Pak to začalo být jako docela vza, relativně vzácný a pak to na nějakou dobu teda přestalo právě s tím, že bylo spekulovaný o tom, že si připravují ty nové, uh, střely na obnovenou tady tuhletu, na tyhle ty útoky. Ovšem, když vezmete, tak tady tohleto video právě vyšlo 11.12. 11. 12. 2022 a už v tuhletu dobu, kdy se o tom mluvilo, tak to byla v podstatě uh, víc jak měsíc trvající ostřelovací kampaň, ne Lidéle. Jo, to znamená, že už že od, začátku, v od začátku listopadu se docela dostřílo právě do té energetické infrastruktury a teďka tenhle ten první velký útok, protože do téhle tý doby, jak říkám, to byly především ty šahidy, tak tenhle ten první útok přišel až 29.12. Což zase, je docela překvapivý pro většinu z nás, takovým že způsobem, že jsme to čekali mnohem dřív a teďka je otázka, co se o tom myslet. A zároveň to, co je ještě zajímavé, že ty cíle, ty cíle samozřejmě teda byly, byly mnohé a zároveň jako mnoho těch střel, teda Ukrajinci tvrdí, že byly sestřelený, otázka je, do jaký míry samozřejmě můžeme věřit a samozřejmě nesmíme zapomínat na to, že když ta věc je sestřelená, to jenom znamená, že nedopadne na ten úmyslný cíl, neznamená to ovšem, že jste to zlikvidovali na to, že nedopadne. Jo, takže v mnoha případech, když ta věc je zlikvidovaná, tak není zlikvidovaná tím způsobem, že by vybouchla ve vzduchu, ale že jenom dopadne a vybouchne. Takže když třeba, když třeba slyšíte o tom, že tím útokem bylo zasažený bla bla bla, že nějaká, nějaká konkrétní věc, třeba i jed... tady je nějaký případ byl, tři, tuším, že v záporoží, to bylo, že, že to dopadlo kousek od školy nebo něco takového, tak je důležité jako myslet, že to neznamená, že škola byl cíl, že mohlo dojít jenom ke sestřelení, kdy to dopadlo následně ke škole. Jo. Takže ne, nedělejte, nedělejme hned takovýhle, takovýhle, závěry, jako že a, takže oni útočili do školy, ne pravděpodobně došlo k tomu sestřelení a následně to spadlo k té škole. Ale to, co je tady, to, co je tady právě jako důležité, je, že tady se píše, že 120, 120 Téměř 120 měst bylo zasaženo, 120 měst a vesnic bylo zasaženo a tady si přesně myslím, že to je spíš jako o tom, že někdo vzal jako reporty takový to, jako že tahle ta střela spadla u vesnice blablabla bla, bla, a najednou to znamená, že byla zasažena ta vesnice, i když to spadlo do pole u vesnice. Jo, protože když vezmete to množství těch střel, kolik jich bylo sestřeleno a tak, tak a hlavně, že většina z těch střel letěla na ty velké města. Jo, to znamená, že to letělo na Oděsu, že to letělo do Záporuží, že to letělo na, na Kijev, letělo to na Charkiv a tak dále, tak by bylo divný, kdyby tím bylo zaseženo hromada měst jako úmyslně. protože to prostě ten počet, ten počet na to úplně jako není, není možný. Takže to co, chci, to, co chci říct, je, že uh, samozřejmě došlo, došlo teda k nějakému to poškození. Uh, to, co je ovšem nejzajímavější pro mě osobně, je to, že ty cíle se zdály především, že jsou uh, sklady, že jsou především sklady, když už to teda doletělo, a že to právě nebylo tolik ta uh, elektrická infrastruktura, co to byla minulý rok. Jo Ne, že by některé z těch cílů nebyly stále infrastruktura, ale nebyla to, nebyla to ta. ta Nebylo to tak jako ten minulý rok, kdy vyloženě to prostě bylo o té energetické infrastruktuře, kde skutečně ten cíl byl zničit především tu energetickou infrastrukturu, kdy to vyloženě bylo prostě vypnout tu Ukrajinu od elektriky, ale tady se zdá, že, že, těch, že ty cíle byly především uh, skutečně sklady, a jak, co teda hlásili aspoň jako ruský, ruský, ministerstvo obrany, tak oni hlásili, že to byly především ty cíle, kde byla koncentrace, koncentrace vojáků takže v podstatě, že tvrdili, že útočili na kasárny a tak dále. Samozřejmě to, co, to, co Ukrajinci vypouští k tady tomu tomu je, že ne, nebyly to kasárny, byla to tamhle nemocnice, takže mám pocit, že jedno z toho byl nějaký, nějaká porodnice, že byla snad zasažena, kdy se teda prej nikomu nic nestalo, protože všichni, všichni zaběhli do sklepa, takže, takže tam to bylo v pohodě a, a o čemž právě bylo teda následně tvrzeno, že to nebyla, že to nebyla porodnice, že to byla kasárna a bla bla, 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 Takže věřte, komu, komu chcete věřit. Osobně, osobně, jsem nějak neštudoval, co z toho to bylo, protože já jsem tak nějak počítal, že prostě jednak chyby se dějou, jo, protože pro mě, pro mě, osobně já jsem víc, víc toho, jak bych řekl, obecně, prostě jsem víc, víc toho názoru, že ta motivace většinou není zasáhnout civilní cíl skutečně. Že, že když je zasažený civilní cíl, tak je to buď kvůli tomu, že věci jsou blbě naváděný. Jo, takže co zasáhne ten civilní cíl omylem, nebo že byla stará informace, to znamená, že ta věc už tam dávno není a místo toho je tam civilní cíl, anebo že prostě došlo prostě zase k blbýmu na informování celkově, to znamená, že prostě mysleli si, že, ta tam, že tam jsou vojáci, nebyli tam vojáci, jo, ale ne, že by to bylo tak, že prostě tenhle ten, že to je skutečně hnedka po těch civilních cílech, protože osobně mi vždycky přijde prostě praktičtější útočit na ty vojenský cíle z mnoha různých důvodů, i kvůli tomu, že prostě tady tohleto odstřelování prostě civilistů není populární, celkově a další věc je, že to akorát, jako akorát to naštve lidi a v podstatě nepředstavuje to moc žádnou výhodu pro vás. Co ještě tady ta zajímavá věc je, že Ukrajinci zabili při ostřování dítě, tvrdí Rusko. Tohle je informace, že teda Belgrodu, Belgorodu, že zaútočili systémem, a to ještě českým systémem, tady je řečeno Putin, ne, počkat, tady tohle. proč na nás útočí český zbraněmi? Rusko na večer os, svolalo zasedání té Rady bezpečnosti? Je to tak. OSN chce chce účast, účast České republiky, kvůli tomu, že podle, podle podle těch informací byl použitej český systém Vampír, který střílel teda do středu Belgorodu. A zabilo to, podle některých těch, těch, že to zabilo 14 lidí, včetně dvou dětí. A těch informací, já jsem to viděl v mnoha různých verzích, tady tohleto mimochodem, slyšel jsem o tom, že to zabilo jednoho člověka a to bylo zrovna dítě, pak jsem teda slyšel tady to 10 lidí a jedno dítě a teďka, teďka tady ta, ta verze je teda 14, 14 lidí, včetně těch dvou dětí, takže což jestli, jestli to tak stalo, je to samozřejmě tragická událost, jestli to bylo úmyslně prostě zabít civilisty, je to samozřejmě prasárna a tak dále. Co z toho samozřejmě plyne, kdyby se sakra stáhli z, z toho, z té Ukrajiny, tak se tyhle ty věci nedějou. To je to absolutně nejdůležitější. Takže Tady, tady, jde o to, že odvetný, odvetný útoky teda přicházejí, protože, jak to, jak to, hlásí Ukrajinci, oni mají 39 obětí po ruském útoku a mnoho zraněných, takže tady, tady se to bere tak, jakože, když, jak, jak, vy, jak vy k my, tak my k vy, a což nemyslím si, že je způsob, jak nezbytně vést válku, ale prostě sakra, tak neutočte na lidi, to je prostě takový ten jednoduchý způsob, hele, stáhněte ty lidi, z té Ukrajiny a najednou tady to zmizí. No. Takže to by bylo super. Každopádně, jak říkáme, neschvalu celkově prostě útočí na civilisty, ošem stát se to, stát se to samozřejmě může, stát, může se to stát omylem, může se to stát úmyslně. prasárna je to tak, či tak, ošem hold by bylo nejlepší, kdyby prostě nějaký útočící strany se stáhly z té země, na kterou útočí, to by bylo takový jako nejjednodušší na tohleto. Uh, takže tak, uh, ke konci roku, takže tak.